Takže ptáte se, co bych nikdy neudělala naší Ejmince? Něco zlého? Určitě bych ji nikdy nekrmila nějakými zbytky od stolu. Hlavně všem doporučuji, nakupte a krmte svého domácího mazlíčka kvalitní stravou a granulemi. Čím víc utratíte za kvalitní krmení, tím méně peněz přinesete veterinárnímu lékaři. Někdy se setkáváme s tím, že vlastně majitelé domácích mazlíčků koupí granule nebo nějakou stravu, která takzvaně praští do nosu v obchodních centrech nebo někde při cestě. Ale opravdu doporučuji, konzultujte se svým veterinárním lékařem a všechno vidíte vlastně na zdravotním stavu svého pejska či kočičky. Často se stává, že potom často řešíme drahou léčbou jejich zažívací orgány, zažívání a zvracení a stačilo by nakrmit domácího mazlíčka kvalitní stravou.